Vězení Alcatraz, vězení z betonu a oceli, vězení s nejmodernějším systémem zámků, vězení obklopené nebezpečnou a studenou vodou. Žádné jiné vězení na světě nemělo takové zabezpečení jako my. Během 29 let se někteří vězni pokusili překonat jednotlivé bezpečnostní prvky tohoto vězení. Chtěli zabít i dozorce a bojovat až do úplného konce. Skála byla tvrdá, ale zoufalí vězni byli přesvědčeni, že oni jsou ještě tvrdší. Alcatraz je legendou, kterou stojí za to poznat. Česká televize uvádí americký dokument Peklo zvané Alcatraz. Federální věznice Alcatraz byla téměř 30 let nejbezpečnější věznicí v zemi. Peklo zaživa pro zločince, jako byl Al Capone, Machine Gun Kelly a ptáčník Robert Stroud. Jméno Alcatraz nahánělo hrůzu odsouzencům po celých Spojených státech. Cílem byla naprostá izolace nejhorších amerických zločinců. Když někdo porušil zákon, šel do vězení. Když porušil zákony vězení, skončil v Alcatrazu. Proč byl ale Alcatraz tak obávaný? V čem byla jeho síla? Nedalo se z něj uniknout díky bezpečnostním prvkům? Byly to ocelové mříže z celé věznici? Nejmodernější systém bezpečnostních zámků? Budova věznice? Třípatrové monstrum z betonu? Nebo to bylo díky přírodním podmínkám, ledové vodě a silným proudům, které odnesou člověka během pár minut na volné moře? To vše sloužilo k jedinému účelu. Ukázat zločincům, že z Alcatrazu se uprchnout nedá. Sláva Alcatrazu spočívala v tom, že z něj nebylo možné utéct. Nikdy jsem na útěk nepomyslel. Smířil jsem se s tím, že si odsedím svoje. Základní bezpečnostní prvek vězení. Chladná ocel mříží. Zhruba od 19. století se ve věznicích používaly mříže, které měly vězně udržet pod zámkem. Ale jakmile tu byly mříže, našlo se také dost chytrých vězňů, kteří je dokázali překonat. V Alcatrazu či v jakémkoliv jiném vězení, federálním nebo státním, je jen velmi málo vězňů, kteří neplánují útěk. Alcatraz původně postavila americká armáda v roce 1909 jako vojenské vězení. Armádní inženýři použili v celách, stejně jako v jiných vězeních z té doby, ploché ocelové mříže. Kov byl sám o sobě pevný, ale pro běžnou pilku hračka. Joe Tate je vězeňský nástrojař v Southern Folger. Tady máte hezké místo na pilování a tady taky. Kdyby na to vzal nějaký vězeň pilku, za pár dní by byl venku. Když se z věznice v roce 1933 stalo federální vězení, úřady zlepšily její vybavení. Do vězení nainstalovali tvrdé, maximálně odolné mříže, které nešlo přepilovat. Byly skalené oceli a vzhledem k tomu nebylo možné je přeříznout pilkou na kov. Kdyby se o to některý z vězňů snažil, mohl by takhle řezat roky. Během let se těžcí zločinci z Alcatrazu mnohokrát snažili dostat ven. Většinou neúspěšně. John Martini je historik zabývající se Alcatrazem. Tohle je speciální kalená ocel. Přes tu si žádnou pilkou nedostanete. V roce 1939 se jeden z vězňů pokusil překonat mříže jedinečným způsobem. Odsouzený gangster Arthur Doc Barker, syn nechvalně známé Ma Barkerové, vrah, únosce a lupič, byl odsouzen na doživotí a poslán do Alcatrazu. O pár let později ho napadlo, jak se dostat ven. Začal plánovat svůj útěk. Jeho cela se nacházela v bloku D na izolaci. Blok D byl jedním ze dvou, které federální vláda nevybavila mřížemi skalené oceli.
Důvodem, proč těmi mřížemi nevybavili celou věznici, byly finance. Šlo o starou budovu a v období krize nebylo peněz na zbyt. S propašovanou pilkou na kov se Dokovi a jeho čtyřem komplicům podařilo přepilovat ploché mříže. Mohli odcházet a přicházet, jak chtěli. Stopy zakryly barvou. Prostě je sundali a mohli se protáhnout. Dok a jeho parta se ale ještě museli dostat přes kulaté mříže na oknech. Ty ovšem byly daleko odolnější. Dok měl vynikající nápad. Spoluvězně nechal vyrobit rozpínač, jednoduchý ruční nástroj, který dokáže tlakem mříž zlomit. Kevin Moore je metalurg. Rozpínač mříží pracuje stejně jako hever. Otáčením vyvine na mříže velký tlak a roztáhne je. Mohou se i zlomit, protože v porovnání s měkkou ocelí jsou poměrně křehké. 13. ledna 1939. Dok a jeho čtyři komplicové vyklouzli ze svých cel a zlomili okenní mříže díky svému rozpínači. Když byli venku z věznice, vydali se k vodě a začali stavět tvor z naplaveného dříví. V té chvíli si jich všimli stráže. Padly výstřely. Čtyři z pěti mužů se vzdali. Pro Doka už bylo příliš pozdě. Doka Barkera střelili do hlavy. Skončil. Pokus o útěk dopadl tragicky. Ale Dok a jeho kumpáni našli způsob, jak překonat mříže věznice. Téměř o 24 let později přišel jiný odhodlaný vězeň na další chytrý způsob, jak se dostat přes mříže. Bylo to velmi důmyslné. K útěku použil velmi primitivní nástroje. John Paul Scott byl muž odsouzený za ozbrojené loupeže. 3 roky po nástupu do věznice pracoval Scott v suterénní kuchyni. Naštěstí pro Scotta tu ostraha byla o něco méně obezřetná než ve zbytku věznice. V dolní kuchyni jim zbýval čas i na práci na mřížích. Každý den šel Scott na pár minut do suterénu. S pomocí různých nástrojů, včetně kusu provázku namočeného ve vosku na podlahu a obaleného práškem z nečistot, metodicky piloval jednu z okenních mříží. Brilantně využil dostupných materiálů. Vosk a prášek na provázku dokáží mříž pomalu přeřezat. Prášek funguje jako množství miniaturních ostří, které mříží pomalu pronikají. Trvalo mu to déle než rok, ale nakonec mříž přeřezal. 16. prosince 1962 se Scott a jeho komplic Daryl Barker dostali oknem ven a dolů k vodě. S pomocí další jednoduché pomůcky, gumových rukavic, se dva muži vrhli do vody. Barker se daleko nedostal, ale Scott doplaval až do San Francisca. Tam ho moře vyplavilo na břeh, zmrzlého téměř k smrti. Byl tak podchlazený, že měl pocit, že mu ochrnuli nohy. Scott byl znovu uvržen do vězení. Útěk z Alcatrazu se opět nezdařil. Byla to dobrá taktika útěku, ale ve chvíli, kdy dosáhl břehu, byl už neschopný dalšího pohybu. Jak snadné je přeříznout ploché mříže? A jsou kulaté mříže skalené oceli skutečně tak odolné? Kevin Moore tyhle dva druhy mříží otestuje. Nejdřív s pilkou na kov zhruba stejné síly, jako použil Doc Barker. Potom s mnohem silnější automatickou pásovou pilou. Tohle je kus ploché mříže podobné těm, které byly použity v původní věznici. Tu mohl každý vězeň snadno přeříznout. Pilka na kov by s tím neměla žádný problém a jak můžeme vidět, stačí jen pár tahů a za chvilku je hotovo. Pásová pila ji rozřízla velmi rychle. Tady máme malý kousek. Au, je to horké. Horké. Teď zkusí otestovat kulatou mříž skalené oceli. Takže tohle je ta druhá mříž. Je velmi těžké, téměř nemožné ji přepilovat.
Vidíte, nejde ani pilku udržet rovně, vždycky se sesmekne. Nedělá to vůbec nic, nic se neděje. Nechal jsem je řezat několik minut a nemám ani pořádný zářez. Jenom jsem si stupil pilu. Je jasné, že odolnou mříž skalené oceli je s normální pilkou téměř nemožné přeřezat. Důvod? Tvrdost. Ocel se skládá ze dvou prvků, železa a uhlíku. Odolná mříž má více uhlíku a kov je tak tvrdší. Atomová struktura je dalším faktorem. Atomy v normálním kusu oceli jsou většinou symetrické. Když se ale ocel zahřeje a rychle ochladí, její struktura se změní. Je pak ještě těžší přeřezat. Kalení oceli je známé už dlouho. Každý kovář, který dělá koňské podkovy nebo meče, tuhle techniku používá. Už stovky let. Díky přidanému uhlíku a tepelnému zpracování mají kulaté mříže v Alcatrazu přibližně stejnou tvrdost jako ostří pilky na kov, nástroj, který by k překonání mříží použila většina vězňů. Když se snažíte něco uříznout materiálem o stejné tvrdosti, nedokážete to. Je to, jako byste se snažili uříznout beton betonem. To nejde. Potřebujete něco silnějšího. Poznatky z Alcatrazu se využívají ještě dnes. Moderní vězení Supermax stále používají cel, ale v nové a bezpečnější formě, která minimalizuje kontakt mezi odsouzencem a dozorcem. Představte si pevný plát oceli, ve kterém jsou malé otvory o velikosti mince. Netříštivé sklo je pravděpodobně nejnovějším prvkem při stavbě dnešních cel. Některé starší věznice v zemi stále ještě používají původní zamřižované cely. Tento model však dnes úřady považují za rizikový, protože chovanci mohou prostrčit ruce ven. San Quentin nebo Folsom mají vchody do cel zamřížované. Pro vězně je jednoduché prostrčit ruku a proto je to nebezpečné. Ať už jsou v celách použité pevné dveře nebo odolné mříže, je ve vězení, jako je Alcatraz, síla oceli tím, co dělí chaos od pořádku. Původní vězeňské cely, včetně těch na Alcatrazu, používaly dveře z panty s příslušným zámkem a klíčem. Pro dozorce bylo ale každé otevření takových dveří únavné a nebezpečné. Kdyby mě u takových dveří chytil, mohl by mi zlomit ruku. Když věznici převzala v roce 1934 federální vláda, vybavila Alcatraz systémem na dálku ovládaných posuvných dveří. Díky novému systému mohli dozorci otevřít jedny dveře či více dveří najednou, a to z bezpečného místa. Marty Vidra je vězeňský technik v Southern Folger. Z vlastního zájmu opravuje alcatrazský systém zamykání. Posuvné dveře umožňují lepší kontrolu. Pro vězně ani pro dozorce tu není nebezpečí, že by se přimotali do dveří, pokud to neudělají schválně. Alcatrazský systém zavírání dveří má tři kroky. Nejdřív dozorce vybral cely, které chtěl otevřít. Pak stiskem napojil vybrané dveře a nakonec ovládací pákou takto vybrané cely otevřel. Řekl bych, že tenhle způsob byl ve své době nejpropracovanějším systémem na světě. Co se týče jeho akceschopnosti, je tento systém stejně dobrý jako systémy dnešních moderních věznic. Mělo to také psychologický efekt, díky charakteristickému zvuku při zavírání. Tohle je zvuk původního zavírání.
Vězeňští dozorci nosili velký svazek mosazných klíčů, kterým celý systém bezpečnostních zámků otevírali. Tím se ale otevírali pouze cely. K odemčení jakýchkoliv dalších dveří ve věznici byly potřeba jiné klíče. Ty byly umístěny ve dvou vyvýšených chodbách, hlídaných ozbrojenými strážci, kteří sledovali veškeré dění pod sebou. Klíče od vnější brány vedoucí ven z vězení byly tady. Vždycky jste si o klíče zavolali, spustili vám je dolů na provázku a zaměstnanec věznice mohl otevřít dveře ven. Přes veškerá bezpečnostní opatření jeden vězeň vymyslel způsob, jak se dostat k pečlivě střeženým klíčům a byl z toho násilný pokus o útěk. Bernard Coy, odsouzený za bankovní loupež, přišel do Alcatrazu v roce 1937. Získal si důvěru dozorců. Nechávali ho dělat menší práce, nosit knihy z knihovny, uklízet. Ernie Leigeson byl synem jednoho z vězeňských dozorců a na Alcatrazu vyrostl. Coy se chtěl dostat na tu chodbu a měl přitom v hlavě dvě věci. První byla získat klíč od dveří vedoucích na dvůr. Druhá získat zbraně. Coy věděl, že bude pro uskutečnění svého odvážného plánu potřebovat komplice. A tak přemluvil dalších pět vězňů, aby mu pomohli. Všichni to byli těžcí zločinci a v průběhu let se projevili jako velcí násilníci. 2. května 1946 Coy umýval podlahu. V dohodnuté době jeden z kompliců vyvolal v bloku D rozruch. Dozorce se tam šel podívat a hlavní část věznice zůstala bez dozoru. Na téhle straně věznice nikdo nebyl. Dolem vešel dozorce s Marvinem Hubbardem, odsouzeným za únos. Coy a Hubbard se na dozorce vrhli a zbyli ho do bezvědomí. Vzali mu klíče, odemkli celý svých kompliců. Coy se svlékl, aby se mohl snáze protáhnout mezi mřížemi. Pak se vyšplhal nahoru. Pomocí rozpínače roztáhl mříže a protáhl se dovnitř. Tady je to místo, kudy Coy vlezl dovnitř. Když se dozorce vrátil z bloku D, Coy na něj skočil. Bojovali spolu, ale Coy dozorce přemohl a vzal si jeho zbraň. Poslal klíče a zbraně dolů svému komplici, lupiči Joe Kretzerovi. Kretzer zajal další dozorce a zavřel je do cely. Jedním z rukojmích byl i otec Ernieho Leigesona. Už jsme se začínali bát, že je tátův život v nebezpečí a že ho možná už neuvidíme. Vězni se pak snažili otevřít dveře ven. Potřebovali ale jeden určitý klíč a ten nemohli najít. Zkoušeli další, ale žádný nefungoval. Když konečně našli ten správný klíč, bylo už příliš pozdě. Zámek na dveřích se zasekl a oni zůstali v pasti. Kdyby nezkoušeli všechny ty další klíče a našli by hned ten správný, nemusel se ten zámek zaseknout a dostali by se ven. Venku mezitím dozorce přivolal námořnictvo a snažili se rebelii potlačit. Vevnitř se Joe Kretz rozlítil a začal střílet do zajatých dozorců. Několik z nich vážně zranil. Vězeň Jim Quillen byl u toho. Spoluvězni ho pustili z cely a tak viděl, jak se celý útěk mění v bitvu. Joe Kretzer mi řekl, ať jdu zpátky do bloku D, protože chtěli zabít dozorce. Sami chtěli bojovat až do konce. Coy, Kretzer a Hubbard utekli do chodby mezi patry věznice. Protiútok však už byl připraven. Strážci začali střílet dírami ve střeše a naházeli do chodby granáty. Opravdu jsem si myslel, že umřu. Chtěli nás zabít. Neměli v úmyslu nás nechat jít. A bylo jedno, kdo to dostane, ať trefili kohokoliv, byli rádi. Coy, Kretzer a Hubbard se rozhodli. Živé je nedostanou.
Po třech dnech těžkých bojů je vojáci zabili. Pokus o útěk skončil. A to všechno kvůli zaseknutému zámku. Byli zabiti i dva dozorci, ale dozorce Leigeson své zranění přežil. Pro nás to mělo šťastný konec, ale pro všechny rodiny to tak nebylo. Kojův krvavý pokus o útěk upozornil na slabiny v bezpečnosti věznice. Systém bezpečnostních zámků byl v pořádku, ale chodba, na které byly umístěny klíče a zbraně, neobstála. Aby to napravili, doplnili ji úřady o ocelovou síť. Když jsem dali tuhle speciální síť, tak byl konec. Bylo to velmi, velmi bezpečné. Dnešní moderní vězení typu Supermax, jako je Marion v Illinois a Pelican Bay v Kalifornii, používají vysoce kvalitní elektroniku. Motorické posuvné dveře, řízené počítačem z kontrolního střediska. Žádné klíče. Nové věznice mají tlačítka. Dozorce u sebe nemá žádné klíče k celám. To je z hlediska bezpečnosti veliká výhoda, protože vězni nemají potřebu krást klíče dozorcům. Žádné nemají. Musíte si uvědomit, že s dnešními technologiemi můžete sledovat, co se děje venku, co se děje v chodbách, dokonce i v celách. Kontrola, kontrola, kontrola. What is occurring in corridors, what is occurring even in cells. Control, control, control. Těžkým zločincům z celé země nahánělo jméno Alcatraz strach. Co ale byl ten důvod? Jedna z odpovědí byla všude kolem nich. Chladný a tvrdý železobeton. V téhle věznici byla vždycky zima. První americké věznice používaly kombinaci různých materiálů a stylů. Stanová městečka, vězeňské vagony, obrovské kulaté stavby i pseudogotické cihlové káznice. Máte pocit, jako by to byl maurský hrad. Bylo to impozantní, majestátní, krásné. Ostrov Alcatraz, dříve než na něm vyrostla federální věznice, měl zajímavou historii. Během občanské války a v době Zlaté horečky si armáda Spojených států udělala z ostrova vojenskou pevnost a vězení. Všude kolem stála děla. Dominantou byla velká citadela. Citadela vypadala zlověstně, měla tři patra, byla postavena z cihel. Ostrov byl doslova posetý děly. Byly to ty největší zbraně, jaké armáda měla. Fakt, že je nechali poslat z východního pobřeží až sem do Kalifornie, kde je vynesli na Alcatraz, ukazuje, jak důležité toto místo bylo. Proč byl Alcatraz tak důležitý? Vojenští strategové z něj udělali hlavní bod ochranného trojúhelníku města San Francisco. San Francisco bylo v 50. letech 19. století jedním z nejdůležitějších přístavů na světě. Byly tu loděnice, banky, sklady zbraní. To všechno musela armáda chránit. Původní vězení na ostrově mělo podobu jednoduchého žaláře u výpadové brány, ale armáda posílala na Alcatraz stále více svých vězňů. Prostě se to přeměnilo na vojenské vězení. Nebylo to tak plánováno. Došlo k tomu díky poloze Alcatrazu. Každý věděl, že z téhle skály v San Franciském zálivu se dá jen těžko utéct. Alcatraz se měnil v závislosti na tom, jak se měnily technologie. Malá cihlová věznice uvolnila místo hustým dřevěným hradbám a nakonec obrovskému betonovému vězení. Dostavěno bylo v roce 1912 a říkalo se, že je to největší železobetonová budova na světě. A to všechno pro vojenské vězně. Ale ve 20. a 30. letech udeřila krize a začal kvést organizovaný zločin. Vláda potřebovala silný symbol, kterým by mohla pohrozit.
Zdálo se, že je to ideální doba vytvořit vězení pro ty nejtěžší zločince. Snížila by se tak přeplněnost věznic a bylo by možné izolovat a hlídat ty nejhorší případy. Alcatraz, původně vojenské vězení, se stal prvním federálním supervězením. Pro zajištění větší bezpečnosti nechali přistavět strážní věže a ploty s ostnatým drátem. Pak důkladně opravili celou betonovou budovu, aby byla ještě bezpečnější. Postupem času se ale z jedné z jejich největších předností, železobetonové konstrukce, stala jedna z jejich největších nevýhod. Budovu narušovala sůl, obsažená ve vzduchu a ve vodě. Betonová struktura sama o sobě výrazně korodovala. Pokud nechtěli, aby Alcatraz korodoval, neměli ho stavět vedle slané vody. Úřady doufali, že si toho vězni nevšimnou. Někteří si ale všimli. Obzvlášť tři odsouzenci, bratři John a Clarence Englinovi, oba seděli za bankovní loupež, a Frank Morris, nebezpečný vězeň a bankovní lupič, odsouzený na 14 let. Byl hrozně mazaný, už utekl z jiných vězení, pokusil se o to mnohokrát. Morris přišel do Alcatrazu v roce 1960 a začal zkoumat možnosti útěku. Ukázalo se, že jedna by tu byla. A to přímo v jeho cele. Spolu s bratry Englinovými začal Morris pracovat na betonu kolem malé ventilační mřížky o velikosti 15 na 23 cm. Nebyl tam kvalitní tvrdý beton, dařilo se jim ho odsekávat. Povedlo se jim udělat větší díru. Celé měsíce používali vězni lžíce, dokonce vyzkoušeli i provizorní vrtačku. Beton nakonec povolil a oni se protáhli do chodby. Odtud byla jen krátká cesta na vršek bloku, odkud je nezabezpečený střešní otvor dovedl ven z věznice a dolů k vodě. Bylo to přidělané jen velmi lehce. Dalo se to jednoduše odmontovat. Stačilo vyndat pár šroubků. Června 1962 uprchli Morris a bratři Englinové ze svých betonových cel, vyšplhali se na střechu, doběhli ke kraji a sjeli okopovou rourou až na zem. V provizorním člunu se vydali do studené a prudké vody Sanfranciského zálivu. Nikdo už je nikdy neviděl. Byl to odvážný útěk, který šokoval veřejnost. Pátrali po nich desítky let, ale jejich tajemství zůstává stále neodhaleno. Z Alcatrazu se nemělo dát utéct, přitom se ven dostali tři muži, kteří pak zmizeli. Jejich zmizení je velkým tajemstvím. Jako při všech pokusech o útěk, Morris a bratři Englinové využili jedné ze slabin Alcatrazu. Proč byl beton silný více než 15 cm tak křehký? Pro odpověď se obrátíme na Boba Fowleyho, specialistu na testování betonu ve společnosti Cimex. Prozkoumá vzorky ze stoleté budovy. Když se podíváte na vnější strukturu, vidíte určitou pórovitost. S pomocí nože můžete část betonu odštípnout. V tak výrazně mořském prostředí, v jakém leží Alcatraz, musíte počítat s určitým stupněm narušení povrchu betonu. Beton na Alcatrazu byl zcela jednoznačně narušený. Ale jak moc? To se dá snadno zjistit. Použijeme test na jeho pevnost a porovnáme původní beton z roku 1912 s dnešním moderním betonem. Máme tady vzorky na porovnání. Tohle je vzorek velmi tvrdého betonu. Je opravdu pevný. Tohle je vzorek průměrně tvrdého betonu. Také je poměrně pevný. A pak tu máme dva vzorky betonu z Alcatrazu, které jste přinesli. Vybereme si náhodně dva z nich, vyřízneme vzorky, připravíme je a teď je zlomíme, abychom zjistili, jak si stojí v porovnání s dnešním betonem. Nejdříve dnešní průměrně pevný beton. Síla se měří v Americe v jednotkách PSI, což je libra na čtvereční palec. Teď budeme testovat průměrně pevný beton.
Ano, to je normální hodnota, téměř 5000 PSI. To je normální beton. Nyní vyzkoušíme moderní, velmi tvrdý beton. Je vyroben z vysoce kvalitního cementu a z chemických přísad, které mu v porovnání s normálním vzorkem dávají dvojnásobnou tvrdost. Předpokládám, že tenhle vzorek betonu se rozlomí někde kolem 8 nebo 9000 PSI. Tenhle konkrétní vzorek se rozlomil při 9200 PSI. Je to velmi tvrdý beton. Takový beton se používá například při stavbě mostů. Teď otestujeme vzorek betonu z Alcatrazu a uvidíme, jaký tlak vydrží. To je reakce velmi narušeného betonu. Stačilo 824 PSI a vidíte, co nám zbylo. Je velmi měkký. Podle dnešních měřítek je to velmi málo. Není dobrý ani na chodníky. Abych byl přesný, tenhle beton je 5x slabší než normální moderní beton. Kdybych se chtěl prokopat z Alcatrazu, doufal bych, že budu kopat tohle. Je jasné, že beton, kterým se Morris a bratři Englinové snažili prokopat z Alcatrazu, byl ve špatném stavu. Při stavbě udělali úřady velkou chybu, když použili slanou vodu do trubek. Když trubky zrezly a přestali těsnit, začaly se uvnitř betonu tvořit krystalky soli, které ho roztrhaly a oslabily tím už tak chátrající budovu. Sůl je jedním z nejvíce destruktivních faktorů, kterým může být beton vystaven. Tím, že vpustili slanou vodu do potrubí, začal beton korodovat nejenom zvenku, ale i zevnitř. Vězni učinili zásadní objev, který jim velmi pomohl. Dokázali zvětšit již existující otvor po ventilačním řížce. Nemuseli kopat skrz mohutné železobetonové zdi. Tam by měli před sebou dost namáhavý úkol. Museli by vykopat armovací dráty a uříznout je. Nestačilo by jen prokopat se betonem. Každý útěk je poučením pro projektanty věznic. Dnešní věznice Supermax jsou navrhovány tak, aby minimalizovaly nedostatky, kterých by vězni mohli využít. Jedno se ale od dob Alcatrazu nezměnilo. Používají se stále stejné stavební materiály. Myslím si, že ocel a beton se budou používat ještě dlouho, dokud se neobjeví nové technologie, které by nám umožnily zkusit to jinak. Jak se ukázalo, pro zoufalé vězně, jako byl Frank Morris, nebyl beton překážkou. Působením přírodních vlivů byl narušený. Dnešní věznice jsou budovány tak, aby odolaly jak vlivům přírody, tak pokusům o útěk. Alcatraz. Děsivá betonová věznice s malými celami a s tuctem ozbrojených stráží. Dalším důvodem, proč bylo tak těžké z něj uprchnout, byla jeho poloha. Studený nevlídný ostrov, obklopený mořem ledově chladné vody. Proud vody je tam velmi silný. Ten záliv je zrádný. Voda má nebezpečnou sílu. Díky své přirozené vodní bariéře byly ostrovy často využívány jako vězení. Ďábelský ostrov, známá francouzská trestanecká kolonie. V Jižní Africe to byl neblaze proslulý Robben Island. A ve Spojených státech McNeil Island a Rikers Island. Máme tendenci umístit vězení, jak nejdál to jde. Buď na ostrov, nebo někam na venkov, daleko od obydlených míst. Je snadnější udržet vězně, když máte kolem vodu. Odtud nápad umístit věznici na skálu Alcatrazu. Alcatraz byl však výjimečný i v porovnání s ostatními ostrovními věznicemi. Bylo to maximálně zabezpečené vězení v bezprostřední blízkosti města. To jen zvyšovalo utrpení vězňů. Pamatuju si na most Golden Gate. Měl jsem z toho hrozně divný pocit. Díval jsem se oknem na ten most, jezdili po něm stovky aut a nikdo tam venku netušil, že vůbec existuju.
And not a one of them out there in that world even know I exist. Pokud jde o bezpečnou vodní bariéru, San Francisco záliv není zrovna obvyklá masa vody. Alcatraz je od pevniny vzdálený přes 1,5 km na všechny strany. Voda má v průměru kolem 12 stupňů Celsia. Při takové teplotě hrozí člověku hypotermie. Nebezpečný pokles tělesné teploty, který vás může i zabít. Nastává za pouhých 30 minut, tedy dříve, než stačíte doplavat ke břehu. Doktor Tom Nacton je odborníkem na přežití v chladné vodě. Závodní plavec by tu vzdálenost dokázal uplavat tak za 30 minut až hodinu. Neskušenému plavci by to trvalo déle, možná více než hodinu. Pak se hypotermie stává rozhodujícím faktorem, protože čím déle jste ve vodě, tím více jste vystaveni chladu a tím pravděpodobněji dojde k podchlazení. A co víc? Proudy v San Franciském zálivu ženou obrovské množství vody úzkým průtokem u mostu Golden Gate více než 11 miliard krychlových metrů vody denně. A protože to všechno se valí průlivem širokým pouze 1,5 km, mohou proudy dosáhnout rychlosti přes 5 uzlů, neboli kolem 10 km za hodinu. Kdybyste někoho u Alcatrazu vhodili do vody v závislosti na jeho plaveckých schopnostech, by ho proudy dostali do Tichého oceánu tak za 40 až 60 minut. A k tomu všemu je tu ještě mlha. V San Francisku je to klasický úkaz. Když rychle padne hustá mlha, viditelnost se dramaticky sníží a plavec může velmi snadno ztratit orientaci. Dokonce i zkušení plavci chtějí vidět svůj cíl, aby viděli, kam mají plavat. S mlhou je to mnohem těžší. Vězňům, kteří snili o útěku, připadaly vody zálivu jako největší překážka ze všech. Úřady si byly jisté, že je ostrov bezpečný. Vzhledem ke skutečnosti, že ostrov je obklopen vodou, bylo téměř nemožné útěk i jen plánovat. Zdejší vězni ale byli tak zoufalí, že se smrti nebáli. Pro nás vězně to znamenalo konec. Po Alcatrazu není nic, jenom smrt. Tak to cítila většina vězňů. Rezignovali. O svůj život bojovali v zálivu i dva těžcí zločinci. Ted Cole, vrah, násilník, lupič a únosce, který dostal 50 let. A Ralph Rowe, bankovní lupič, odsouzený na 99 let. Oba přijeli do Alcatrazu v roce 1935 a hned začali připravovat útěk. Podařilo se jim opatřit si pilku na kov a tajně přeřezali okenní mříže. Prosince 1937. Záliv zakryla hustá zimní mlha. Byl právě silný odliv. Stráž na hlídce je na chvíli nechala bez dozoru a oba muži začali jednat. Vylomili okenní mříž, vyrazili sklo a vrhli se do chladné vody. Vzali sebou barely, které je měli nést. Ostatní vězni si pamatují, jak je pozorovali při boji s vlnami, dokud se nepotopili. Vybrali si chvíli, kdy vrcholil odliv. Skočili do vody a pak pluli přímo k mostu Golden Gate a pak na moře, směr Havaj. Většina lidí věřila, že se Ted Cole a Ralph Rowe ztratili ve vodě, následkem nepříznivých podmínek v zálivu. I když proud nebyl příliš silný, museli se s ním nějak vyrovnat. Voda byla studená. Nejpravděpodobnější scénář podle mne je, že se utopili. I další vězni bojovali na svých útěcích se zálivem. Mnozí to vzdali hned na začátku. John Paul Scott je jediný zdejší vězeň, který dosáhl druhého břehu a přežil. Jen tak tak. Díky použití gumových rukavic. John Paul Scott byl jediný vězeň, který se dostal na břeh. Jeho nápad s gumovými rukavicemi byl docela dobrý. Nadnášeli ho. Mohl šetřit energii na to, aby si zachoval tělesnou teplotu a nemuseli ji vyplýtvat na to, aby se udržel nad hladinou.
Ale stejně, když Scotta našli, byl silně podchlazený. Byl ve vodě asi hodinu a 40 minut. Izolace Alcatrazu se ukázala být dokonalou překážkou útěku. Údržba věznice ale byla kvůli ní velmi nákladná. Veškeré jídlo, čerstvou vodu a zásoby se museli vozit lodě. A to bylo nesmírně drahé. Dnes je již vodou oddělených věznic málo. Většina nových věznic, zvláště Supermax, je umístěna daleko ve venkovských oblastech. Chovanci jsou daleko od města. Pro místní ekonomiky to znamená přínos. Venkovské oblasti na tom vydělávají jako nikdy předtím. Lidé dostanou platy, smlouvy, musí obchodovat, aby zajistili denní chod věznice. Umístění Alcatrazu na ostrově bylo požehnáním, ale zároveň i prokletím. Voda kolem bránila v útěku. Díky ní se však vězení stalo velkou přítěží. Nemělo žádné přírodní zdroje. Museli nechat všechno vozit přes vodu, vyrábět si vlastní elektřinu. Alcatraz nakonec zavřeli proto, že už to byla příliš drahá instituce. Z Alcatrazu nemělo být možné uniknout. Trest si v něm odbývali ti nejnebezpečnější zločinci. V čem byla jeho síla? V ocelových mřížích? V nejmodernější technologii bezpečnostních zámků? V železobetonové stavbě a smrtelně chladné vodě? Ale bylo toho dost? Bylo vězení skutečně tak bezpečné? Podívejme se ještě jednou na nejznámější pokus o útěk v historii Alcatrazu. Velký útěk Franka Morrise a bratrů Englinových. Když utekli Morris a Englinové, vyvrátili tak mýtus o tom, že se z Alcatrazu nedá utéct. Oni přece utekli. Konec pohádka. Ještě desetiletí potom, kdy došlo v roce 1962 k velkému útěku, se o něm pořád mluví. Frank Morris a jeho komplicové možná převezli všechny zdejší chytré vězně, kteří snili o svobodě. Jejich odvážný plán překonal téměř všechny bezpečnostní prvky Alcatrazu. Musíte si uvědomit, že tihle vězni tráví ve své celé 24 hodin denně. Pořád se vás snaží přechytračit. Dozorce přijde, odpracuje si svých 8 hodin a jde domů a pustí všechno z hlavy. Oni budou vždycky před námi. Byl to ale dokonalý útěk? FBI po nich pátrala bez výsledku 17 let. Otázky však zůstávají. Podařilo se těm mužům překonat všechny zdejší bezpečnostní prvky? Mříže, zámky, beton a vodu? Nejprve mříže a beton. Frank Morris a bratři Englinové si rychle uvědomili, že by se jen těžko dostali přes mříže skalené oceli na dveřích cely. Místo toho si našli větrací mřížku v zadní části své cely. V betonu vyvrtali malé dírky, aby si mohli předávat nástroje. Použili vidličky a lžičky. Musíte si uvědomit, že to nebyly stejné příbory, jaké máte v šuplíku dnes. Byly všechny z tlusté oceli, z doby přelomu století. Pak zámky. Vězni potřebovali k útěku z budovy klíče z přísně střežené chodby. To se zdálo téměř nemožné. Takže si našli jinou cestu ven. Přes střechu. Pomohl jim s tím další spoluvězeň, duchovní otec a mistr v plánování útěků Ellen West. Za duchovního otce tohoto pokusu o útěk byl považován Frank Morfia. Ve skutečnosti cestu našel Ellen West a poslal tam ostatní. West byl odsouzen za krádeže aut. Dělal ve věznici údržbáře, pracoval nahoře na bloku B. Tady objevil nezabezpečenou ventilaci vedoucí na střechu. West se k útěku sice nepřidal, ale jeho objev znamenal, že se spoluvězni mohli vyhnout zdejším dveřím, zámkům a klíčům. Viděl tady na bloku B průduch. Napadlo ho, a měl pravdu, že ta ventilace není zabezpečená. Ale co voda? Tady se to mohlo všechno zhatit.
Frank Morris a bratři Englinové měli vynikající nápad. Gumový člun a záchranné vesty vyrobené ze sešitých pláštěnek a spojené lepidlem. Jedno omezení, ale přece jen měli. Čluny mohli poprvé vyzkoušet až ve chvíli, kdy se v noci vydali do vody. Měli po domácku vyrobené čluny a byla tma. S největší pravděpodobností se provizorní čluny na cestě rozpadly a vyklopily tři vězně do ledové vody. Záznamy pobřežní stráže z té noci ukazují, že tehdy měla voda teplotu mezi 10 a 12 stupni Celsia. Na tohle ale byli uprchlíci díky rozhodnutí vedení věznice naprosto nepřipraveni. Voda na mytí v Alcatrazu byla úmyslně udržovaná teplá, vlastně o něco teplejší, než bylo obvyklé. Vězni se tak nemohli otužit a připravit se na studenou vodu. A další možná chyba v plánu útěku. Odliv. Vyšetřovatelé si myslí, že vězni se dostali do vody kolem 11. hodiny v noci, 11. června 1962. Ze záznamu americké armády vyplývá, že v té době byl odliv o rychlosti asi 2 uzlů, tedy skoro 4 kilometry za hodinu. Proud může pomalu, ale jistě hnal na volné moře. Je to mírný, průměrný proud, ale pro neskušeného plavce velká překážka. Jaký je závěr? Když se jim potopil člun, tři vězni museli začít bojovat o život. V noci, ve velmi studené vodě, s po domácku vyrobenými vestami, které jim měly pomoct se udržet na hladině. Dokud neselhali i oni, pak je vytrvalý proud pomalu zaháněl stále dál. Myslím si, že nejpravděpodobnější je, že byli podchlazení. Za hodinu, za dvě už zřejmě nebyli schopni udržet se nad vodou a utopili se. Někteří lidé tvrdí, že to vězni mohli přežít. Za tu dobu se mnoho lidí, mladých i starých, pokusilo přeplavat z Alcatrazu na pevninu. A uspěli. Ale většinou to byli zkušení plavci, kteří se buď natřeli, nebo použili speciální obleky, které bránily podchlazení. A měli ještě jednu výhodu, kterou vězni nikdy neměli. Většina těch pokusů se dělala za nízkého odlivu, aby sportovci nemuseli bojovat s proudem. Je ovšem pravda, že není důkaz o tom, že by se člun potopil. Nikdo na pevnině však nikdy nespatřil ani Franka Morrise, ani Johna či Clarence Englinovi. Je to věc názoru. Já myslím, že to dokázali. Všechny, kdo se pokusili utéct, našli, ale tihle tři se do dneška nenašli. Proto si myslím, že se ven dostali. Já nevím, co se jim stalo. Nejspíš budou na dně zálivu. Ale doufám, že to dokázali. Myslím si, že se dostali do vody. Člun se jim potopil a najednou museli plavat za odlivu. A to není dobrý scénář. Voda je velmi chladná. Je nepravděpodobné, že by to dokázali. V zálivu se nenašla žádná těla. A na pevnině je nikdo nikdy neviděl. Je to jedno z věčných tajemství Alcatrazu. A asi už nebude nikdy odhaleno. Nějaké stopy sledovali až do roku 1980. Vždycky se někdo objevil s nějakými informacemi. Ale nikdy to nebylo nic seriózního. Většinou tak ve stylu Elvis ještě žije, ale nic konkrétního. Díky útěkům, jako byl tento, žije legenda o Alcatrazu dál. Ostrov si žije svým životem. Legenda přitahuje na ostrov více než 5 000 návštěvníků denně. To je více než 1 000 000 ročně. Ještě dnes můžete vidět bezpečnostní prvky Alcatrazu, které tu udržely ty nejtěžší zločince. Beton, ocel, voda. Jenom pár z nich se odvážilo pokusu o útěk. Většina vězňů si tu svůj trest odpykala. Pro ně byl Alcatraz peklem na zemi.
Na českém znění spolupracovali Tereza Zíková, Renata Jarošová, Jiří Plachý, Jaromír Meduna, Hana Benešová, Josef Kušnír, Zuzana Trimlová, Vladimír Tišnovský, Václav Kvasnička a Aleš Sobotka. Česká televize 2009.